Tak, dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na dnešním live tradingu. Dneska máme středu 23. února. Moje jméno je Jaroslav Tupý a jsem rád, že vás tady tolik. Už mi tady potvrzujete, zřejmě mě teda vidíte, slyšíte, takže super. Takže na úvod zase budeme samozřejmě, omlouvám se, jsem nastydlej, takže tady budu takhle pochrchlávat, ale omlouvám se za to. Samozřejmě na začátek disclaimer, samozřejmě tadyhle ten live trading není žádný návod na obchodování, je to pouze můj názor na vývoj trhu a popis mé strategie tak jak obchoduju na živých trzích, takže prosím podle toho. V krátkosti se podíváme na vývoj té situace, asi všichni víte, nemá cenu to nějak extrémně opakovat. Důležité je akorát to, že ty trhy víceméně v současné době de facto vlastně kašlou na nějaké fundamenty nebo na to, že tady výnos desetiletých amerických dluhopisů máme pořád okolo zhruba na těch 2%. Teďkon to hlavní téma je jasně Ukrajina, Rusko, takže to jsou prostě hlavní momenty. Viděli jsme, jak to ty trhy vnímali v tom minulém období, že víceméně pokud se připravovala ta invaze nebo docházelo k tomu koncentrování vojáků na hranicích Ukrajiny, tak ty trhy to vnímaly velmi negativně. Došlo teda k invazi, Putin to nazývá mírová mise, že vlastně se dostali na to území těch separatistických republik Doněcké a Luhanské. Nicméně tam už de facto víceméně byli, že jo, to už je kauza, která se táhne 7 let od roku 2014. Takže tadyhle ty dvě oblasti jsou prakticky odpojeny a je vidět, že ty trhy na to reagovaly relativně ku podivu téměř pozitivně, jakoby, protože vlastně v ten včerejšek byl ve znamení nějakého jakoby pozitivního sentimentu. Když se podíváme, já tadyhle přepnu ten DAX, aby jsme ho viděli třeba v rámci nějakých hodinových, tak tady vidíme ten včerejšek. Tam nedocházelo k tomu pádu jako v těch předchozích dnech. Prostě tadyhle ty trhy se jakoby zpamatovaly, víceméně akceptovaly tu situaci. A je jasné, že pokud Putin teďkon nebude pokračovat dál směrem na Lvov, Kyjev a tak dále, jak to tam vlastně je, nebo bude překračovat hranice těch oblastí, no tak je dokonce možné, že ty trhy nám začnou stoupat zase směrem vzhůru. Je to takové překvapivé, ale je to zřejmě tak, sice západní státy a Amerika vypsaly sankce, ale zatím se o těch sankcích jenom mluví, sice uvádějí dotaz, ale víceméně jsou směrovány na ty oligarchy a podobně, plus teda samozřejmě na Nord Stream 2, ale ten stejně ještě neběží, tam probíhá pořád jenom certifikace. Takže samozřejmě ty západní státy si taky trošku uvědomují, že ty případné sankce speciálně, které se týkají těch dodávek energií, tak... Jo, pardon, já jsem ještě žádný graf nevidím, tak to je správná připomínka, omlouvám se. Tak, už to napravuji, tak jsme tady. Já, dobrý, jsme tady. Tak, super, omlouvám se. Takže vidíte, že ten včerejší DAX, tady jak se ukazoval, takže víceméně je v nějakém lehkém uptrendu. A zatím teda ty sankce se příliš nedotýkají, samozřejmě oni ty sankce zasáhnou i nás, že jo, z hlediska teda především teda těch dodávek energie, protože samozřejmě všichni státníci hledají alternativní dodavatele, ale samozřejmě pokud budeme dovážet zemní plyn ze Spojených států lodní dopravou, tak ta cena je tam extrémně vysoká nebo výrazně vyšší, než jsme ji měli doteďka. Takže je otázka, jak se to celé prostě bude vyvíjet. A zatím je vidět, že ty trhy se na tu situaci nedívají úplně negativně, nebo respektive neodstartoval se tam žádný nějaký významný pád. A prostě nějakým způsobem teď tu situaci tráví a bude záležet na těch příštích dnech.
Takže to je krátký info, je vidět, že vidíte, že prostě nejsme, ani nikdo z nás není schopen vidět Putinovi do hlavy, jak co se bude dál odehrávat, nebo jakým způsobem, co si vlastně ještě troufne, jakoby, protože zřetelně hledá ty meze, kam až může zajít. A uvidíme to prostě v těch následujících dnech. Z hlediska našeho obchodování budeme zahajovat po té 9. hodině. Já si myslím, že dáme tomu trhu tentokrát trošičku čas, protože ta situace je opravdu taková málo přehledná a vždycky je lepší počkat si těch prvních pár minut nebo desítek minut, aby se ten trh trošku uklidnil a pak nám vlastně ukázal ten směr, takže podle toho se budeme chovat. Pro ty z vás, kteří tady ještě nebyli, když tak mi napište, prosím, kdo z vás chce nějak detailněji popisovat tadyhle tu strategii. Čistě jedná se o skalpingovou strategii, úplně v rychlosti popíšu. Skalpingovou strategii, která využívá toho, že trhy si v rámci nějakého třeba downtrendu dělají pullbacky a potom v rámci toho proražení toho pullbacku, prostě na to je potřeba extrémní zapojení těch silných hráčů. Takže to bývá taková silná akce, teď ty průrazy, takzvané breakouty. No a my právě obchodujeme ty breakouty, ale v rámci jenom skalpů, to znamená, nečekáme tam na nějaký delší pohyb, samozřejmě to je už na vás, pokud byste takhle obchodovali a řada z vás s tímto způsobem obchoduje, že si vlastně jak si používá to jako nějaký vstupní moment a pak ty pozice třeba i drží, já to takhle nedělám, ale dělám těch obchodů relativně hodně během dne, bývá jich třeba 30, 40, někdy záleží na tom, jak se mi chce. A i ten risk, který tady používáme, tak ten je velmi, velmi nenízký. Já se tady přepnu do toho našeho range baru. Tady používáme jiný typ grafu, nepoužíváme ty klasické časové grafy, to znamená, kde cena je funkce času, ale máme tady takzvané range bary, to znamená, to jsou grafy, které ty svíčky jsou všechny stejné a vždycky nová se začne vykreslovat teprve, pokud se překročí ta nastavená hodnota. Já to mám tady nastavené jako hodnotu 10. Jo, takže jo, tady mi tykom píšete, pan Libor mi píše tady nějaké dotazy. Já se k těm dotazům určitě budu vracet. Pište mi je, prosím, tady do chatu. Klidně, pokud bych na ně nezodpověděl, tak vás když tak vyzvu, abyste mě zaslali dotaz. Ten dotaz mi prosím zasílejte na můj e-mail, ten je u2p@purple-trading. com. Veškeré dotazy, pokud byste chtěli získat tyto indikátory, které tady používám, vys třeba tadyhle ten visual ordering, to je ten systém na zadávání rychlých obchodů, tadyhle to informativní pop-up okno, které mě informuje o změnách toho slope direction line, tak pište na vaše account manažery, to znamená na info@purple-trading. Já to tady v rychlosti napíšu, než nám trhy otevřou. Takže sem směřujte ty vaše požadavky a vaši account manažeři vám vyhoví a pošlou vám ty indikátory zdarma, pokud jste naším reálným klientem, což předpokládám, že asi budete všichni. Tak, kolik máme? 55, ještě máme zhruba 5 minut do otevření. Já se podívám, co tady ještě se objevil za dotaz, aby jsme to nějakým způsobem. Tady pan Miroslav píše, že co nejde skal, že vydělá jinými metodami, skalpem odevzdám zpět. No je to prostě o, samozřejmě ten skalp je velmi, velmi dramatický. Tam je potřeba, aby vlastně pokud používáte ten skalp, tak musíte mít velmi dobrý odhad trhu. Tam nejde prostě do toho trhu vstoupit jen tak kdykoliv. Vy musíte, ta pravděpodobnost toho odhadu budoucího směru trhu musí být na nějakých 85%. Musíte prostě tu metodu mít hodně nakoukanou, jo? Takže o tom to vlastně je, protože my samozřejmě vybíráme malý profit, ale relativně ten stop loss případnej má
máme daleko, i když třeba nenecháváme dojít ten trh až do toho stop lossu, ale někdy se to taky stane, takže tam samozřejmě vám to potom ten váš profit likviduje, takže vy musíte mít prostě vysoký odhad toho trhu. Pan Lubomír se ptá o nastavení SDL, ta nastavení SDL to hlavní je osmička, jo? 8.3.0, myslím, že to je, já vám to tady ukážu. Pardon. Parametry, jo, 8.3.0, jo, tady jde ten slope direction line. Ten druhý je 34, to je jenom takový pomocný, aby prostě tam člověk jakoby byl o to víc přesvědčený. V zásadě, ale prosím, tady ty indikátory vůbec nepotřebujete. Na identifikaci pullbacku de facto nepotřebujete vůbec nic, vidíte čistý graf. Jo. Já to tady mám čistě jenom proto, aby to vlastně trošičku pomáhalo jakoby v tom nastavení. Tak, ještě máme 57, máme čas. Tady píše pan Libor, kdy je lepší obchodovat na rangebarech a kdy je lepší zůstat u klasických časových svíček. No, to je otázka samozřejmě, můžete si to vyzkoušet. My ty rangebary jsme samozřejmě začali víceméně používat při tvorbě nějakých automatizovaných systémů. Tam právě na těch rangebarech máte jakoby lépe identifikované ty pullbacky. Jo, to třeba se vám to se vám na běžných třeba minutových, pětiminutových svíčkách nemusí povíst, ale tady těch pullbacků se vám jaksi znázorňuje víc, nebo lépe se vám tady vykreslí, takže já si myslím, že prostě pro mě ty rangebary jsou lepší. Samozřejmě i to nastavení rangebaru hraje roli. Vy si klidně, já tady mám nastavení 10, ale klidně můžete zkusit nastavení třeba 5 nebo 8, pak už to bude prostě podstatně větší divočina. Takže a je otázka, abyste to stihli zvládat. Já tadyhle krátce ještě ukážu, už máme teda 59, krátce ukážu ten náš, tenhle ten systém, ten visual ordering, který nám právě umožňuje zadávat rychlý obchody. Já tady, pardon, asi tadyhle kliknu teda pending, abych jenom pending buy, předpokládám, že to půjde nahoru. Podíváme se na ten čas, jak nám tady běží, to znamená, máme nějakých 30 vteřin. Jak už jsem říkal, předpokládáme, že ten trh půjde zřejmě nahoru. Myslím si, že to je asi takový ten směr, který nám tady prostě bude, který nám tady bude dominovat. Ale nevím, to poradu si netroufám to úplně říct. Tak máme 59, jo, pardon, teď vidíte, teď nám tady skočil ten náš pokyn, ten jsem trošku, to zrušíme si ho a hnedka půjdeme na... Můžeme tady, no, tak už nám to uteče. Je. Zatím tam nemáme žádný jasný pullback. Ono do tadyhle toho vstupovat je stejně trošku riskantní, jo? Takže zkusíme to tam pověsit, uvidíme, co se stane, když tak ten obchod hnedka zavřeme. Už tam jsme. A já to zavřu radši, protože to byl takovej nejasný obchod, ale máme tam 1600. Byl to prostě krátkej průraz tadyhle toho lokálního high. Jinak tady ten systém samozřejmě funguje jak na prorážení těch pullbacků, to znamená breakouty pullbacků, případně breakouty těch lokálních high, lokálních low, jo, to jsou tadyhle ty momenty. Jo. Ten trh nám vytvoří nějaké lokální low, odstartuje směrem vzhůru, bude se nám zpátky vracet, tak my si můžeme nastavit tadyhle tu hodnotu. Samozřejmě tady je vysoké nebezpečí toho, že ty trhy si prostě testují, takzvaně provádějí retest těch dosažených hladin. Jo? To je základní vlastnost trhu, že provádějí,
musím posunout, že provádějí takzvané retesty těch dosažených pozic. To asi všichni znáte. Typický moment je například u takových těch svíček padající hvězda, že? A podobně. Jo? Něco podobného, když to není úplně typická tady. Jo? Tak vždycky ten trh si tady bude dělat nějaký retest. Tady nám ho sice nedělal, jo, ale často se stává, že prostě zpátky se jakoby vrací a dělá nám ten retest tady. Vidíte, že teď si bude zrovna testovat ten trh znova to lokální high. Jo, a my jsme tady akorát, kdybychom byli, tak máme, by jsme možná byli dokonce v trhu. A ten trh prostě potřebuje nějakou relativně větší sílu na to, aby tadyhle ty momenty prorážel. Takže to samozřejmě my využíváme, akorát, že nejdeme, prostě nedržíme tu pozici dlouho. Samozřejmě pokud ten trh si teďkon udělá, bude mít jako tu sílu v sobě velkou a uděláme tady hnedka 15-20 pipů do plusu, no tak já stihnu třeba posunout ten stop loss. Můžu ho samozřejmě posouvat ručně pomocí tadyhle toho visual orderingu. Já ho teď v krátkosti popíšu, protože už jsme nějaký první obchod udělali dobrý, takže relativně můžeme chvilku povídat a pak zase něco zkusíme najít. Tak vidíte, že teď nám tady jde to opravdu, se nám dokonce udělal pullback, další vstup byl tadyhle, jo, který nám utek s relativně možným nějakým průrazem. Vidíte, že tady prostě bohatě těch pár pipů, pro který my si jdeme, bychom tady bohatě udělali. Já se vrátím k tomu visual orderingu. To je systém, který nám zadává jak pokyny za market, market buy, market sell, případně ty čekající pokyny, to znamená spending buy, pending sell. Tady ten systém si sám pozná, jestli se jedná o příkaz typu stop nebo limit, podle toho, jak je nad a tou aktuální nebo pod aktuální spotovou cenou. Jo, pokud já teď kliknul pending buy a umístil semle, tak v tom případě je z toho pokyn takzvaný limit. Jo? To ten, předpokládám, že ten trh půjde, otestuje si tadyhle tu hranici a odstartuje směrem vzhůru. Jo? Kdybych sem dal pending sell semle, no tak je to samozřejmě příkaz typu stop, že jo? Takže sell stop. Mám tady tlačítka na okamžité ukončování všech těch příkazů. Tady mám na cancel all pending, to znamená, já si můžu zlikvidovat vlastně všechny čekající pokyny. Já klidně můžu udělat to, že vlastně tady si nasázím, třeba budu počítat, že se mi ten trh obrátí za nějakou dobu a semhle si nasázím prostě čekající pokyny na všechny tady ty lokální low, který tady mám a předpokládám, že mi je ten trh bude prorážet. Pokud se mi to přestane líbit v průběhu doby, no tak prostě jednoduše tadyhle kliknu na cancel all pending a všechny ty čekající pokyny se mi zavřou. Samozřejmě mám tady ještě tlačítko na close position by market. Jo. To znamená, tady já tím zavřu všechny otevřené pokyny. Já zase můžu mít tady těch pokynů relativně hodně. A můžu předpokládat, že prostě jakoby se mi to přestane líbit, třeba ten trh jde nějakým směrem, třeba nějakým nepříznivým mým směrem a já prostě bych rád tadyhle tu pozici uzavřel a nebo uzavřel všechny vlastně ty pozice a nenechal tu pozici už takhle dál jakoby tam být, jo, takže to samozřejmě je možné, že můžu pomocí tadyhle toho prostě udělat. Tak to je to position by market. Jo, a tadyhle mám vlastně ty naše další pokyny. Tadyhle mám samozřejmě velikost lotů. Vidíte, že já tady obchoduji jenom půl lotu na, mám tady sice 1 121 000, ale v zásadě obchoduji jenom na půl lotu na každý milion. Se omlouvám, jsem teď ještě obchody na další platformě tady, aby mi to úplně neutíkalo. Takže ta velikost té mé pozice je jenom půl lotu na každý milion. Mám tady 1 121 000, jsem to stále ještě nedovybral na ten milion, ale udělám to do příště už určitě. To znamená, ten můj risk, když si to spočítáte, tak já mám tady obchodu index DAX, který má hodnotu pipu zhruba nějakých, myslím, 640 korun, záleží na kurzu koruna dolar, koruna euro.
A takže 640 korun, v obchodu půl lotu, to znamená děleno dvěma je 320 korun a mám tady nastavený stop loss 200, to znamená 20 pipů krát 20 a jsem na částce 6400 korun. To je ta moje ztráta, kterou já vlastně riskuji při tom v obchodu. Samozřejmě ten take profit mám ještě dál, ten mám na 30, ale co je důležitý, tady při té skalpovací metodě de facto dosáhneme toho stop lossu, ale ten stop loss je malý, že jo? Já riskuju 6400 korun, což tadyhle v tom, na tadyhle tu equity mi to dělá vlastně 0,64%, to znamená něco málo přes půl procenta riskuji toho svého obchodního účtu. A přesto jsem schopen třeba denně dělat na této účtu zhruba od půl do 1%, ale samozřejmě těch obchodů je tam hodně během dne. Takže to je, si myslím, ta hlavní výhoda, že přesto, že se vám během dne stane to, že třeba nějakým způsobem bude zasažen ten váš stop loss, což samozřejmě se stát může. A ti z vás, kteří už tady s náma obchodují nějakou dobu, tak vidí, že jednou nebo dvakrát nám skutečně ten stop loss byl zasažen. Ale v zásadě vždycky jsem to opravil ještě během té hodiny. Jo, samozřejmě jsem se teda dost snažil, že jo, to určitě. Ale princip je v tom, že prostě vy samozřejmě, jakmile máte zasažený tady ten stop loss, tak nejde o nic jiného, než si prostě najít trošku lepší příležitost a v rámci té další příležitosti nebo dvou prostě opravíte tu ztrátu. Jo, takže většina dne tak končí plusem. Prostě samozřejmě, pokud byste realizovali dvě ztráty za sebou třeba, no tak pak už je lepší to zabalit a nechat to na nějaký další den, prostě protože prostě máte špatný den a prostě neběží, nejde vám to, jo. Takže to je potřeba taky jako vzít úvahu, že prostě někdy se to takhle stane. Pardon. Ale v principu je to tak, že ten stop loss je málo kdy zasažen. Pokud většinou ten trh prostě nejde tím mým směrem, řekněme, že mi otestuje, jako v případě, že by mi třeba otestoval tadyhle to lokální high a teď se mi začal vracet zpátky, no tak já tady odsaď mám těch, tady mám těch, to znamená dvě svíčky celý, dvě celé svíčky mám ten případný stop loss, to znamená, jakmile se mi to začne vracet, začne mi to překonávat tu hranici té spodní svíčky, to znamená těch 10 pipů, no tak už bych to radši zavřel a už bych prostě ten trh jakoby netejral a neskoušel, jestli prostě tu ztrátu si nevysedím a podobný nesmysly. Jo. Takže to se většinou samozřejmě nepovede. Někdy, na tom je nejhorší, jestli to někdy povede. Teda. To je na tom ta hrůza, že jo. Protože párkrát se vám to povede, třikrát, čtyřikrát, no ale po pátý prostě už to nevysedíte a ta ztráta je obrovská potom. Jo. Takže pozor na to. Takže občas teda dojde k tomu stop lossu samozřejmě, ale tím, že je malý, tak ho máte šanci opravit. A ten take profit taky, ten na dosažení take profitu, aby se mi v rámci jednoho obchodu ten trh posunul hnedka o 30 pipů, tak to se stane skutečně výjimečně. A opravdu si myslím, že to je tak, nevím, jestli jednou do měsíce nebo kolikrát. Myslím si, že nám se to tady už taky jednou podařilo, že prostě ten trh, ten breakout byl natolik silný, že prostě prorazil ten pullback a udělal hnedka 30 pipů, což bylo úžasný. No, ale stane se to skutečně málo kdy. Tadyhle stojí, takže to je další věc, takže většinou prostě vybíráte ty profity menší, protože víceméně chcete být právě s těmi silnými hráči, kteří se podílejí na průraz toho pullbacku. Ale pak, jakmile dojde k tomu průrazu, no tak už do toho obchodu začínají vstupovat další síly, začínají tam vstupovat arbitrážníci a podobně, a už to samozřejmě je potom v režii jaksi trošku jiné než přímo těch silných hráčů. Takže tam se klidně právě může stát, že ten trh to prorazí, udělá si pár pipů plus, no a otočí se a vrací se nám zpátky. Jo. Takže to samozřejmě tadyhle v tom my už nechceme řešit tadyhle tu situaci. Všechny ty naše obchody se pohybují v rámci nějakých pár vteřin. Vidíme, že tadyhle ten náš obchod trval 0,044. 0,052, jo, byli jsme tam přesně 8 vteřin, jo, tadyhle v tom obchodu, což bych řekl, že je ještě relativně dost. Tak, teď jsme se dostali dokonce přes kulatý číslo, už nám prorazil ten trh přes 14 800, ale jsme stále v takovém
probíhajícím uptrendu, takže do toho se je poměrně dost komplikovaný se připojovat. Samozřejmě byste mohli vstoupit za market u těch z vás, kteří jsou dostatečně odvážní, no tak tady prostě buchneme market, případně si přitáhneme ten náš stop loss ještě níž. A ještě míň teda, budeme ten stop loss mít opravdu třeba na 10, na 5 pipech a prostě spoléhat, že ten trh je prostě v silném uptrendu a nedojde tam tadyhle k té korekci, která se tady začíná teďkon právě formovat. Jo. Tak jsme ani nestihli nic udělat, aby jsme zachytili tu hodnotu. Ale vidíte, ten trh už začíná opakovat ty pullbacky, pozor na to, tady to je moment, když už opravdu ten trh začíná formovat třeba nějaký obrat. Jo? Takže tady už bych byl opravdu opatrný, nehledě k tomu, že jsme relativně lehce prorazili tu hladinu 14 800 a budeme se k ní možná vracet, abychom ji otestovali. Jo? To znamená, to ty trhy velmi rádi dělají, 14 800 máme někde tady, to znamená ten pullback tady, by nám udělal nějakých přes 30 pipů, jo? Takže počkáme si, co ten trh udělá. Pokud byste měli nějaké dotazy, tak klidně mi to sem pište. Já se podívám, jestli tady něco nového neobjevilo. Martin se ptá, jestli z platformy získat equity křivka. No jasně, že dá, že jo? Klasicky z historie. Pokud máte vaši historii, tak vy si kliknete do historie, zadáte si nějaké období, které máte a potom to uděláte jako uložit jako podrobnou zprávu a máte to včetně equity křivky dosaženého drawdownu a tak dále. Takže veškeré parametry klasické, které se vám tam ukazují. Pan Milan se ptá na info k nastavení hodnot parametrů indikátoru Slope Direction Line. Já jsem to tady ukazoval, tak to ukážu ještě jednou. Jo, takže to nastavení je 830, to je ten hlavní. A na základě tadyhletoho indikátoru mě právě funguje tadyhleto pop-up okno. Ano. To je vlastně okno, které mě upozorňuje na obraty toho trhu. Funguje teda jenom na časových grafech. Tady samozřejmě nefunguje, mě tady běží ten časový indikátor, ale ten samozřejmě je nesmysl. Já ho tady mám, protože to mám uložený jako šablonu. Když se přepneme tadyhle na ten náš třeba pětiminutový graf, tak tady vidíte prostě ten indikátor, který mi ukazuje čas do konce té svíčky, jo, ten clock indicator. A na základě toho mě právě tady reaguje to pop-up okno, a to teď vypnu, aby nám tady vyskočilo spolu se zvukovým znamením a víceméně mi signalizuje obraty, to je té slope direction line. A když to vememe tady odsaď třeba, tak tady dostávám signál, tady by mi to dalo shortový, ale to je nesmysl, to směřuje směrem vzhůru. Tady mi to potvrzuje ten longový signál, tady dostávám shortový signál, který třeba byl jakž tak úspěšný, longový, short, long. Jo, zase, že určitě, jako když takhle, jak vám to tady říkám úžasně, tak prostě všem se musí zdát nutně, že samozřejmě je to super, že tadyhle to pop-up okno, pokud je to teda indikátor, pouze upozorňuji, jo, takže není to převedeno do Expert Advisoru, ale můžu vás ubezpečit, že jsme to zkoušeli, samozřejmě to jako nenecháme asi takhle jenom běžet, ale pokud to necháte běžet, tak samozřejmě je tam právě jedna se tam o to, že pak tam samozřejmě máte to období, kdy ten trh se pohybuje v nějakém takovémhle range, třeba i relativně delším. No a samozřejmě v rámci toho vám to tady říká long, tady vám to říká short, takže vám to seká ten účet na kusy. Takže tam jde přesně o to, že prostě vy jako trader musíte do toho obchodování zasahovat a to je de facto princip vlastně všech těch, i těch automatů, že málo který automat je takzvaný ten full time, který by opravdu běžel bez zásahu toho tradera. Vždycky je potřeba, aby tam ten trader nebo ten operátor vnášel nějaký svoje filtry, které prostě působí v tom trhu, takže pokud mám vyloženě uptrendový trh, tak samozřejmě budu eliminovat všechny shorty, no a nechám ten trh, aby mi skákal jenom do těch longových pozic na uptrendu a pak samozřejmě ten úspěch je úžasný, ale jakmile to necháte běžet samotný, tak i třeba právě do toho, když se dostane ten trh do nějakého bočního trendu a ten váš expert advisor je vyloženě takzvaný ten trend following,
tak tam potom to dopadá špatně. Pro ty případy, kdy ten trh je v bočním trendu, tak ty strategie se jmenují takzvaně mean reverting, to znamená, to jsou právě ty systémy, kdy se nám vrací k té směrodatné odchylce, vlastně té směrodatné odchylky k tomu mínu, k tomu k té rovnovážné poloze, jo, což je tadyhle. Popisuje vám to dobře třeba Bollinger, třeba, který byste si tady natáhli, který bude takhle rovnoběžný a tady bude mít tu rovnovážnou hodnotu. Ale to už je vlastně změna toho systému, takže tam na to je samozřejmě potřeba dát pozor. Takže to jsou ty jakoby ty indikátory. Můžete si napsat právě o oba dva, jak teda ten visual ordering, tak i ten int SDL. Dostáváte to od Purple Trading zdarma za to, že jste reální klienti, aby se vám dobře obchodovalo, takže to určitě můžete vyzkoušet. Já jsem tady ještě malinko, máme teď čas, protože ten trh nám dělá nějakou korekci, takže ještě si vrátím teda k tomu visual orderingu. Máte tady samozřejmě ještě tlačítko na nějaké rychlejší ovládání, jo, a tady můžu udělat to, že prostě jednoduše třeba vypnu take profit, jo, prostě nelíbí se mi to, nechci si vstupovat do toho obchodu bez take profitu, jo, naopak tady jednoduše ho tam zase zařadím, jo, tady tím tlačítkem si srovnám ty hodnoty, aby byly obě dvě stejný, jo, tady mi to skočí obě dvě na 200, 200 třeba, jo, takhle, která tam byla první, jo. Takže teď bych to musel opravit tady, jo. Tady já se vrátím tady k tomu poslednímu, to jsem tady ještě neříkal. To je právě ten případ, kdy vy třeba byste nestíhali ten breakout, který je třeba relativně rychlej, ale ten trh se nám vrací zpátky. Takže vy máte možnost si tady nastavit trailing stop, což funkci trailing stopu všichni známe, že jo. Je to prostě nějaký systém, kdy se nám posouvá ten náš stop loss o nějakou přesně danou hodnotu. Ale zároveň tady ještě máme možnost nastavení takzvaného odloženého trailing stopu. Jo, to je vlastně, že já si tady nastavím to, že ten trh mi začne mi posouvat ten trailing stop teprve třeba až se mi udělá, provede průraz toho pullbacku, breakout, trh se posune o 10 pipů a v tom okamžiku se mi teprve zapne ten trailing stop. Jo, takže je to de facto hodně zmechanizovaný, že de facto ten váš zásah prostě nemusíte tak přímo jakoby vyset na těch trzích, ale ten systém je schopen vám třeba při dobrém nastavení vlastně posouvat třeba tu vaši pozici, ten váš stop loss a de facto vychytat opravdu ty vysoké hodnoty. Nemá cenu při těch skalpových obchodech si chodit pro nějaký, nebo očekávat, že si půjdete při každém obchodu pro 50 pipů, to je prostě nesmysl. To jsou obchody, které byste museli držet dlouho a to prostě v rámci samotného principu té skalpovací metody prostě nechceme, protože nechci být vystaven těm dalším vlivům, které tam začnou fungovat. Vy třeba tvorba tady té korekce, že jo? Já kdybych teď tadyhle se v tom zůstal, tadyhle v té pozici, no tak určitě bych prostě teď tady trpěl a otázka, co by se stalo, že jo. Teď už prostě ten trh je v nějaké jiné režii, než v režii průrazu pullbacku. Tadyhle ty tlačítka, o kterých jsem tady předtím mluvil, ty nám teda umožňují za prvé teda zlikvidovat veškeré ty čekající pokyny, případně ty otevřené obchody, ale samozřejmě musí to být všechno obchody, které jsou otevřeny pomocí tady toho systému, protože každý ten obchod dostává specifické magic number a ten systém samozřejmě by nepoznal, že ten pokyn je, pokud byste ho otevřeli ručně nějakým jiným způsobem, čistě přes tadyhle ty systémy nebo přes hloubku trhu nebo cokoliv dalšího, tak ten systém to prostě nepozná a nezavře vám ho. Takže všechny ty pokyny, které chcete zavírat pomocí tady toho rychlého systému zavírání, tak musí být zase otevřeny pomocí tady toho systému, to znamená pomocí toho musí mít tento magic number specifické zadané právě při tom zadání toho obchodu. Tak. Jo, jestli vám můžu ukázat nastavení a případně popsat ten range bar, píše pan Otomar. Tak, můžu. Takže tady máme vlastně ten náš
ty naše range bary. V zásadě vy si musíte v rámci MetaTraderu 4 range bary nejsou ve standardní nabídce. Jsou ve standardní nabídce CTraderu. Ti z vás, kteří používají CTrader, tam mají přímo range bary, renko bary, přímo v tom možném nastavení. Tady si je musíte koupit. Já je mám, určitě těch dodavatelů je strašná spousta, takže když zapátráte na internetu, tak určitě je získáte i zdarma. Myslím, že dokonce na FX Street byla nějaká nabídka taky, takže tam je snad můžete získat. Já je mám přes ovo.cz, což tak tady napíšu teda. Jo, pardon, tak já jsem to napsal už tady dolů, takže máte to tam zřejmě. ovo.cz, ta nabídka teď je podstatně širší, já už to mám několik let a tenkrát to bylo v jednom balíku, takže mám možnost i těch jakoby ostatních, těch Renko a podobně. Víceméně je to tak, že vy prostě si otevřete graf, nebo respektive stáhnete si ty ovobary a tady máte ten příslušný, ty příslušný range bary. Já když ukážu seznam ukazatelů, tak mám tady takzvaný Omnia bar. A ukážu editovat. A já když si budu editovat tadyhle ten Omnia bar, tak tady mám právě ty svoje range bary, ale já můžu, mám tady tu nabídku podstatně širší. Vidíte, že tady mám nějaký Airline range bars s ocáskem bez gapu, Renko bary, Renko s ocáskem bez ocásku, Mean Renko, Point a tak dále, prostě je tady kvanta. Ale my používáme prostě jenom ten range bar v nastavení 100, to znamená jedna svíčka má 10 pipů. Můžete si to nastavit, říkám, jak chcete. Myslím si, že ty range bary jsou velmi šikovný. Jakmile si prostě vtáhnete tadyhle ten Omnia bar do grafu, tak se vám vytvoří další graf, tady to je tadyhle ten offline graf. A v tom offline grafu vy už můžete obchodovat a ten už je právě složen z těch příslušných svíček. Já když tady udělám třeba, že bych tadyhle si změnil tu hodnotu třeba na řekněme 500, jo, abyste to viděli, tak okamžitě se mi tady vlastně změní. Jo, vidíte, že to mám 40, 42, skoro 500, já jsem to akorát nenaměřil. Prostě ta svíčka už má teďkon velikost 50 pipů. Jo. Já si to vrátím zpátky, aby jsme na to nezapomněli. To se nám moc nelíbilo. A zrovna tak to můžete samozřejmě zmenšovat, jo, pro ty z vás, kteří prostě chtějí mít to obchodování ještě divočejší, takže tam je možný samozřejmě si jakoby nadefinovat ten tu velikost těch svíček nižší a prostě těch pullbacků samozřejmě se vám tady bude objevovat více. Jo, takže jenom pro informaci, to vidíte, teď nám zrovna tady vyskočilo to pop-up okno, já se teda musím přepnout tyto na DAXu. Jo, vidíte, že tady nám to začíná signalizovat short, jo, ale tady by byl velmi opatrný. Samozřejmě, že do tadyto shortu jako můžete zkusit stoupit, ale upřímně řečeno, myslím si, že to je jenom nějaký takový krátký náznak a ten trh se nám bude obracet zpátky teďko. Ale ten signál prostě dostanete. Každopádně vás to přitáhne k obrazovce. Ten význam toho pop-up okna je takový, že prostě vy, abyste nemuseli pořád viset na obrazovce a pořád čekat na nějakou změnu toho trhu, tak vidíte, tady by to dokonce bylo úspěšný. Jo? Tady by nás to donutilo 15 vteřin před koncem tady té svíčky vstoupit do trhu. No a vidíte, že něco bychom udělali tady. Nějakých pár deset typů. Jo? Takže by to docela i fungovalo. Vlastně vás přitáhne k té obrazovce, protože ten scalping je samozřejmě extrémně náročný na pozornost, bolí vás za chvilku oči, takže abyste nemuseli vlastně viset na té obrazovce pořád, tak vás prostě přitáhne do toho trhu, kdy se začíná něco dít. Já se tady přepnu zpátky na ten náš graf a je vidět, že prostě ten downtrend se nám tady jakoby teda možná potvrzuje. Mohli bychom zkusit nějaký průraz nějakého pullbacku. Vidíte, že máme tady krátký pullbacky. Ty pullbacky sice nejsou nic moc, nějaký úplně dramatický, no, ale ten trh prostě jako teď se zdá, že se trošku otočil a tu korekci si udělá možná hlubší. Jo. Tak.
Jo, píše pan Marek, že s tím vysedením a následně jednou nevysedění je svatá pravda, no máte to, no tak, ne, o to, jako zkušenost je těžko přenositelná, můžeme o tom mluvit, že jo, no ale ono to časem to každý udělá, že jo, takže si prostě řekne, že má pravdu a že ten trh se opraví, polepší se, že a půjde tím jeho směrem, ale on to je tak úplně nebejvá vždycky. Jo, pan Brož píše tady, Jarda Brož píše tady, to asi my všichni. Na tom časovém grafu mám M5, ale klidně můžete obchodovat na M1. Jo? Já to tady schválně přepnu. Na té M1 je to zase je to prostě o trošku jakoby divočejší. Více to porovná samozřejmě tomu těm Renko, jo? Nebo těm range barům. Jo? Dostáváte tam těch signálů víc. No ale samozřejmě ta výchylka tady, když se na to podíváme, že jo? Tak já už jsem skoro, tady jsem na nějakých 16 pipech, jo, tadyhle přitom, jako opravdu ten odhad toho breakoutu musí být hodně, hodně pravděpodobný, prostě musíte jakoby to mít ten odhad opravdu v oku, protože i na té minutové svíce potom tadyhle ty zpětné výkyvy prostě přesáhnou těch 20-30 pipů, který byste měli stop loss. No a už byste prostě byli vyhazovaný, přestože ten trh pořád jde v tom uptrendu, že? Taky v rámci toho průrazu ten trh vás je schopen tady prorážet, takže vy musíte sledovat, jak moc opravdu ten trh dynamicky sleduje ten váš vlastně, nebo jak moc dobře, jak moc rychle se tam tvoří ta cena, jaká je ta dynamika tvorby ceny. A kvůli tomu mám tady otevřený ještě tady toto okno, kde vlastně vidím tu tvorbu ceny, tu takzvanou tu price flow, jakoby jak mi běží ta cena. Zaprvé vidíte teda velikost spreadu, který tady máte, takže si vám ho náhodou váš broker neroztahuje, což teda samozřejmě Purple Trading nedělá, ten drží ty spready krásně a opravdu je má jedny z vysoce konkurenčních a hlavně má vynikající exekuci. Takže to si myslím, že je ta hlavní výhoda. Ale vidíte prostě jakoby tu tvorbu té ceny, tu dynamiku toho průrazu. Pokud by ten trh prostě měl dynamicky tady útočit na to low, no tak prostě ten pohyb se tady jakoby zrychlí a opravdu je vidět, že ta nějaký větší objemy tam jsou a ten k tomu průrazu třeba dojde. Nezachytil, tady píše pan Martin, že nezachytil nastavení hodnoty range barů. Ty range bary, které tady mám, tak ty já mám na hodnotě 100, to znamená tadyhle v tom nastavení, vidíte, že mám ty range bary, tam nastavení 100, to znamená, to je 10, že jo, to je jakoby 10 pipů, jo, to znamená ta hodnota, tady té svíčky potom, když to takhle změříte, tak je, vidíte, že je 10 pipů, jo, 9,9, no, to je přesně, jak se tady pohybuje. Jo, 10 pipů je ta velikost té svíčky. Což je docela dobrý i teda právě z hlediska tomu, když ten trh potom jde třeba proti vám, no tak vidíte, že prostě se vám obrátil o 10, o 15 a už prostě je to ztracený, takže radši třeba ten obchod zavřeme, než abychom se nechali nějak trápit a tom si udělal tu korekci větší. Pan Jaroslav říká, nevím, zda jste říkal, proč máte tykový graf Nasdaq a ne DAX. Ne, to jsem akorát neměl přepnutý, to se omlouvám, jsem teď opravil. Jo? To jsem tam měl ještě ze včerejška odpoledne, kdy jsem samozřejmě obchodoval Nasdaq po 15:30 a měl jsem tam a nezapomněl jsem si to dneska ráno přepnout. Ten druhý indikátor tady, no víceméně ten tam je opravdu, oni všechny ty indikátory, říkám, jsou zbytečný, ale tady prostě máte, on vám jakoby víc potvrzuje, že prostě ten downtrend tady je opravdu jakoby jako víc pravděpodobné, jo, že přestože se vám tady objevují ty svíčky, ten slope direction line se vám tady může krátce jevit zelený, jak se to jakoby zvedá, no tak ta převaha prostě toho trhu je teď opravdu v tom v tý, v tom v tom v tom shortu tady, jo. Takže to spíš jako na takový potvrzení. Samozřejmě můžete si identifikovat tadyhle ty krosy, jo, což je velmi dobrý. Já k tomu mám tadyhle ještě tadyhle ten indikátor, o těch jsme se nebavili. Tadyhle to možná nevypadá úplně typicky. Takhle malinko posunu. Ale máme tady ten indikátor, tady to je stochastika, jo, klasická stochastika, ale nastavená trošičku jinak.
Jo, a když vám ji ukážu, jak je nastavená, tak máte ji nastavenou jako 26, 12, 3, jo, low, high, simple. Je vidět taky, že ta vám taky ukazuje, jakoby, samozřejmě, že vám bude ukazovat při těch, tady mám jakoby uptrend, že jo, na to, a teď mi tady ukazuje, jakoby signalizuje, krosy mi ukazují, jakoby a ukazuje mi to i tady, že jo, ukazuje mi to tady, jakože by ten trh měl jít směrem vzhůru, ale jakmile já vidím, že tady je ten hlavní směr uptrend, zvedá se mi i ta pomalá křivka tady, stochastiky, i teda ta 34 slope direction line, no tak samozřejmě budu si vybírat spíš tadyhle ty momenty, tadyhle ty vstupy těch longů, že jo, to znamená, tady budu spoléhat na to, že ten pullback se mi bude prorážet a budu ho chytat už třeba někde tady u toho dna, jo, takže klidně, klidně, to samozřejmě je potom, máte to samozřejmě daleko lepší, než ten pullback chytat tady, že jo, kde si vyberete pár pipů, tak já samozřejmě, pokud ten pullback je jakoby hlubší, tak já se můžu trošičku zanořit níž a vychytat si ho třeba tady, že jo, jo. Pak samozřejmě se může stát, že mi to jenom otestuje to high, ale já už ty svý, už mám třeba i zabezpečený vstup třeba pár pipů za break even a třeba jedu s tím prostě dál a udělám si ten profit vyšší, jo. Jo, že by to mohl být jasně, no, jako pomocí indikátor určitě, to už je spíš takový na to. Tady pan Miroslav se ptá, je náročnější obchodovat M1 nebo M5 na to, no. No, určitě v rychlosti, jako na té M1 prostě máte těch signálů daleko víc než na M5. A určitě třeba pro scalping je to možná lepší. Musíte prostě být rychlejší, ale to vám všechno vlastně umožňuje ten indikátor, nebo respektive tadyhle ta, je to de facto strategie. Upozorňuji, že to je strategie tadyhle to, jo. Tady máte vlastně to okénko strategie, ten smiley se musí usmívat. Takže se to chová jako strategie, i když to samo jako nerealizuje obchody. Jo? Musíte ty obchody zadávat vám, ale má to parametry strategie. Takže klidně M1, jo? Na to ta M1 prostě je rychlá. Jo? Vidíte, že tady vám naznačuje ty pullbacky, takže všude tady vy máte šanci prostě vstoupit. Jo? Musíte samozřejmě dávat bacha na ten pokud nemáte třeba tak dobrý odhad, tak na vzdálenost toho stop lossu, ale není nic jednoduššího, než si snížit v objem lotů, třeba místo, já nevím, tak já mám třeba půl lotu na milion, tak byste dali 0,2, no a z místo 200 pipů, 20 pipů si dali třeba 50, že jo. Pak budete pořád držet tu případnou ztrátu, budete držet na nějaké hodnotě něco mezi 0,5% a 1%, no a už to bude prostě v pořádku, jo. A zase uděláte těch obchodů víc, že jo, jako bezpečnějších, takže to si myslím, že určitě tady ta varianta je. A samozřejmě je dobré taky to potom tadyhle ty metody, tak jak jsem říkal, třeba snížit velikost lotu a vzdálenost stop lotu, abyste udrželi tu, jakoby přizpůsobili se té volatilitě trhu, protože to je poměrně dost důležitý, protože ty trhy samozřejmě nemají stále stejnou volatilitu. Bývá prostě období, kdy ty trhy jsou strašidelně volatilní. Bylo to třeba, typicky si vzpomenu, když začínal koronavirus, no to byla prostě úplná tragédie, to ty trhy lítaly tak šíleně, že prostě místo 0,5 jste to srazili na 0,1 a ještě i tak to bylo divoký. Takže to je samozřejmě nějaký období a jiný období jsou zase relativně klidný. Prostě ta velikost těch svíček je malá, že jo, ty trhy se pohybují relativně klidně, takže tam potom to můžete nechat v tom základním nastavení. Ten indikátor, asi pan Josef, asi vedle SDL, je to, myslíte tadyhle ten indikátor, vedle ten indikátor popry SDL, já teda úplně neumím slovensky, když mám spoustu kamarádů, ale zrovna teďko nevím. Popry znamená vedle nebo nad tím, to znamená tady, když se dám, když jsem tady, podívám, jestli mi někdo nebo jestli mi neodpověděl, vedle, jo, vedle. Vedle in SDL, co tím ale myslíte? Jestli myslíte tadyhle ty indikátory,
To je ten slope direction line, ty jsou indikátory, které nejsou v MetaTraderu, ale bílá čára. No, to je ono, tady jde to, jo, bílá čára, jasně. No, to je indikátor slope direction line, ale v nastavení 34, jo, 34,30. Je to takový pomocný, vlastně jakoby pomalej slope direction line, tady máte rychlej, ten je nastavení 8. Jo, takže jako dochází tam k těm crossům, to je samozřejmě obchodovat crossy, předtím varuju, ale je to taková nějaká pomůcka k tomu, abyste byli schopni prostě říct, jako je ano, jako ten trh prostě jako bude startovat směrem vzhůru a já mám šanci si tam najít nějaký ten svůj pullback a ten svůj průraz. Tady pan Martin píše, že používám si prvky price action, jasně, no ten pullback je typický price action akce. Jestli používám jako trendové čáry, Fibonacci, ne, tak jako samozřejmě trendové čáry používám samozřejmě, sleduji určitě pivoty, prostě takový ty úplně nejzákladnější, jo, tam to v tom není žádnej problém prostě a vidíte, že tady máme třeba, že jo, tak ten trh, tady mám hlavní pivot dne, no a vidíte, že ten trh prostě zřetelně ten hlavní pivot zafungoval, jo, tady prostě se ten trh od něj odrazil, jo, takhle to prostě je jako celou tu dobu, se můžeme podívat a to trošku ještě stáhnu. Jo, tady se nám to teda pohybovalo, ani ty pivoty tady nemáme, protože to bylo. Já se přepnu teda radši třeba na tu, tady na tu M5, aby jsme to líp viděli, třeba i M15. Jo, tady vidíte, a to se, jo, vidíte, jak ty pivoty prostě krásně fungují tady, jo, tady mám nějaký pivot, že jo, který prostě zřetelně tomu trhu dělá problém, tady ho překonal falešným průrazem, vrací se zpátky, znova se k němu vrátil, jo. Takže vždycky s těma pivotama prostě má smysl prostě o nich uvažovat. To též tady, nebo tady, když to se podíváme, jo, vidíte. Ten trh otevřel na nějakým pivotu, tady ten překonal relativně lehce, odrazil se od hlavního pivotu dne, vrátil se k té sedničce, tady se zdržel nějakou dobu, ale zhruba stejně, já to mám teď na 15-minutový, tak vidíte, že tady byl zhruba 3x15 minut, tak tady byl zhruba, řekněme, 4x15. Zhruba stejnou dobu prostě byl tady taky na tady tom pivotu. Tady ten pivot mu dělal trošku problém, tady se taky zastavil, tady se odrazil, návrat, znova se k němu vrátil, znova se zastavuje a pokračuje až na další pivot. Jo, takže jako ty pivoty opravdu má smysl vnímat, ne, že byste podle nich úplně obchodovali, no ale prostě když vidím, že ten trh se mi tadyhle startuje v uptrendu, překonal mi tadyhle tu pozici, překonal mi ten midpoint, no a blíží se k tomu hlavnímu pivotu, no tak asi to překonání hlavního pivotu je vždycky trošku problematický, tak budu určitě jaksi opatrný. To znamená, tady prostě od vás vyžaduje nějakou akci. Ten trh to může prorazit, může se odrazit, může tady zůstat viset. Jsou všechny tři možnosti, z toho si vlastně vy neberete, protože k jedný dojde, no a prostě od vás to vyžaduje nějakou akci. To znamená minimálně, abyste třeba přitáhli stop loss, že jo? Zlikvidovali si polovinu pozice, třeba uzavřeli profit, abyste z toho něco měli. Protože vidíte, že kdybyste vstupovali tady, nechali tu pozici bej, ten trh vám došel na hlavní pivot dne, odrazil se, no a rázem jste v mínusu, že jo, tady, takže to je typický příklad, že jo, prostě. Takže určitě vnímat ty pivoty, pokud o ně máte zájem, tak vaši account manažeři vám je opět pošlou, jo, takže. Jo, vidíte, že tady to běží docela pohodově. Tak já se podívám ještě na nějaký další dotazy, které tady máme. Čára, jasně. Jo, tady pan Miroslav se ptá, jak vstupujeme, při kolika pipech. No, víte co, to je ten visual ordering, který tady mám, je to právě, podle toho se to jmenuje, je to vlastně, je to jako vstupování na základě nějakého jako prostě odhadu, že jo, to znamená, já to neměřím, neměříte to tady, jo, prostě vy si vezmete tady ten market buy, že jo, pokyn, jo, a já ho třeba tadyhle
posadím třeba po tady tu hodnotu. Jo? Je to optický, ne, vlastně to ne, jakoby to neměří. Dokonce ani nejsem schopen říct, jestli to vždycky dávám pod svíčku nebo na to tělo. Jo? Spíš záleží prostě, jak se ten trh vyvíjí. Jestliže je dostatečně dynamický, tak to dávám třeba na to tělo, protože tuším, že mi to prorazí a těch pár pipů mi to hnedka dá, že jo? A já budu moc vystoupit. Když je třeba možná ten trh, jakoby, kdyby to bylo v nějakých takovejhle třeba, tak bych ho možná dával na tu svíčku. Ale je to zase věc nějaký osobní zkušenosti, jo? Nedá se to nějakým způsobem paušalizovat. Jo? Takže určitě jako ten vstup je prostě, znova, tady dám třeba kliknu, kdybych třeba chtěl prorážet tadyhle tu hladinu, jo? Tak si to posadím třeba sem a mám to tady připravený. Jo? Tady ten systém ještě navíc umožňuje, že vlastně, a to tady teď špatně vidím, tady mám třeba ten take profit tady od té hodnoty, ten myslím tady ten, jo. A já s ním můžu ledabile pohybovat, jo. To tady s tím stop lossem. A zrovna tak já můžu vzít celou tu pozici tady a celou si ji posunout třeba semhle, jo. Vidíte to, že prostě mě to umožňuje jako velmi, velmi rychlou manipulaci, rychlou orientaci v rámci toho grafu a nemusím tam vymýšlet prostě nic, mám tam nastavený ty svý stop lossy, take profity, případně trailing stopy, no a je to všechno strašně rychlý a můžu prostě realizovat ten obchod velmi rychle a prostě může to krásně běžet, jo. Můžeme tady zkusit třeba klidně, já nevím, jestli teďko je to, asi by to nebylo úplně rozumný, protože tady mám nějaký takový jakoby zahuštění, vidět, že tady ten trh se nějakou chvilku jakoby zdržel, to znamená, tam je vysoká pravděpodobnost, že ten trh, když mi dojde semhle, tady, takže i tady prostě se bude nějakou chvilku zdržovat, další překážka je pak ten pivot, jo, tady. Takže si myslím, že už toho necháme to nějakou chvilku a uvidíme prostě později. Já teď využiju tady těch svých tlačítek, zrušíme všechny pokyny, vidíte, že tady nic nemáme. Udělali jsme sice jenom jeden obchod, ale celý den je před náma, takže směle do toho. Se podíváme, jestli tady máme ještě nějakou další. No jasně, no tady píše pan Andrej, že stačí mít pivoty a H1, D1 si zapisit hlavní SR úrovně. Určitě, tam je důležitý tadyhle na H1, D1, že jo, tam je ještě důležitý jeden moment, že vy samozřejmě tady ty pivoty nebo ty intradenní SR úrovně jsou třeba i na M1, samozřejmě na M5, ale jakmile ten váš trh prostě dorazí třeba na nějakou SR úroveň, která je na denním grafu, no tak to je samozřejmě výrazně silnější než třeba na 5-minutovém grafu. Jo? Takže je dobrý si je označovat i třeba různou barvou, pokud jako takovouhle šanci máte, protože přesně, jako ta SR úrovně, nějaký SR rezistence na 5-minutovém grafu, ta prostě třeba bude za chvilku proražená. Kdežto pokud ji máte na týdenním grafu, no tak to s tím ten trh teda bude mít problém, to vám garantuju, to je tutovka. Jo, takže. Věc obchodu máme na MPN nebo na range baru? No určitě mám víc jako na range barech, prakticky všechny. Jako málo kdy se teď nějak vracím k tomu, k těm časovým grafům. Víceméně všechno to je na range barech. Jo, tady čekat se na ty pullbacky, jasně. Super, takže všechno, už tady žádný dotaz nevidím. A, takže já si myslím, že můžeme skončit. Obchodujte opatrně. Upozorním ještě na naše webináře další, které tady máme, ty naše pravidelné. Asi řada z vás sleduje. Teď nás vlastně čeká ve čtvrtek 24. 17.30 velký výukový webinář kolegy Milana Klebana o obchodování eurodolaru. Příští pondělí v 15.15 tady máme opět náš live trading, tentokrát to zase povede Milan Kleban, ten obchoduje stříbro, to je jeho oblíbený kůň. V úterý 17.30 máme náš webinář s Adamem Dulovcem, který se týká takového toho fundamentálního zhodnocení posouzení trhů. Klasicky za týden bude opět live trading ve středu 8.45 a ve čtvrtek potom zase velký webinář edukativní, který budu mít já, který právě bude hovořit víceméně teda teoreticky, tam bychom asi neobchodovali,
ale budeme mluvit o vlastně těch skalpovacích metodách, o kompletním nastavení, takže to si nenechte ujít, to si myslím, že bude hodně, hodně zajímavé. Tak super, takže máme už 9:46, hodina nám uplynula. Já vám všem děkuji a tady pan Miroslav píše, že dnes mu to šlo, takže to mám rád. Minule taky, minule, když jsem v obchodě, jsem udělal nějaký menší profit a tam jeden z vás napsal, že udělal během chvilinky 6 tisíc, takže super. To mě moc těší, když vám to pomáhá, když jste úspěšní, takže za celý Purple Trading Team vám samozřejmě gratuluju. A jinak přeju krásný den, zase neseďte u toho počítače pořád, protože venku začíná být hezky, takže udělejte si i chvilku přestávku a užívejte života. Mějte se moc krásně a přeju krásné obchody. Naschle.